Takže čus, tady je Fant. A 7Dix a toto je náš zimní vlog. Zimní vlog, ale vlog společný je to asi 7. 7. vlog, jakože plus ještě ty moje. Jinak 8 ještě se 7Dixovým a tak. No tak dneska bych jenom tak chtěl říct, že nemáme co točit. Takže takhle, když tak nám napište do komentů na co točit a já bych jenom teda chtěl říct, že sleduju celkem jakože Gamebox DG a že tam jakože nic proti Jaytosovi a Ditovi, že jakože je nějak moc nemusím, jakože samozřejmě, že nejsou nějaký velcí kamarádi nebo to. Jinak Jaytos si snažím několikrát dovolat, nejsi nikdy online a Ne, dobrý, v pohodě, mluv dál. no a prostě takhle no, ale jakože celkem mi to přijde, že točíte až moc velký píčoviny, ale jakože to je tak, jako to je to v pohodě, jo, nic proti vám, že jo. Sorry, Jaytosi. Tak ještě něco máš k tomu? No, jestli se vám líbily moje facey a viděli jste můj vlog, no tak mi tam dejte like a klikněte na tam takový tlačítko na ten odběr, jo. No tak asi takhle. A no říkám, no nevím, co máme točit, takže takhle další. Takže takhle. A nevím, no. Fakt těžký, no. Já jsem teda přijel do Zostopovic do Bystrce jenom kvůli Jaytosu a kvůli 7Dixovi, který mi řekl, že odjíždí v 5 hodin a odjíždí ve 3 hodiny. Takže to naprosto zjebal. Naprosto. A řekl bych, že celkem to pěkný skurvysyn. A už bych radši možná i točil s Jaytosem nebo s Ditem, než tady s tímhle pičusem, že jo, no. Asi takhle, no. Takže já si myslím, že pro dnešní vlog to bude stačit. Cenzura tam nebude, takže asi takhle a když tak ještě do komentu napište, jak se vám líbil můj intro. Jakož si 7Dix neumí dělat vlastní, takže ho žádá, aby udělal mě. Takže asi takhle, takže ještě něco? No, že teď dělám na nový profilovce a doufám, že se vám potom bude líbit, až tam přidám. No. A ještě by tady měl být někde odkaz na naše videa, na náš channel, takže ten bude asi někde tady někde by měl být, že jo? No, mým ksichtě. No to prostě takhle. Tady no a akorát, že to jde takhle, no, ani o tom profilovce jsem nevěděl, že nic dělá, takže asi takhle, no. Tak jo, takže zatím čus.